Kdyby bylo pouze na vás, koho byste posadila do prezidentského křesla? No, asi pana Havla. Na jakou větu vás muž nikdy nezbalí? Můžeme dneska oslavit spolu narození mýho syna. Váš nejoblíbenější dopravní prostředek? Asi vláček. Co vás dokáže naštvat? Asi lhaní. Kdo si myslíte, že by v českém showbiznesu potřeboval poradit s líčením a stylingem? No, showbiznes se nevím, teďka všude ta politika, tak myslím si, že pan Zeman by potřeboval trošku highlighty, protože je takovej unavený, dost mě přijde. Kdybych vám dala 1 000 000 korun, za co byste je utratila? No tak, 50 000 bych si vzala, nechala si opravit auto a zbytek bych dala mamce. Který youtuber je nejtrapnější? No asi ty, který jako se přeživujou na ostatních. Luxusní oblečení nebo radši nákupy co nejlevněji? Co nejlevněji, aby toho bylo hodně. Jaká dieta je nejlepší? Asi žádná. Z kterého slavného muže se vám podlamují kolena? Z Ryana Reynoldse. Jak podle vás vypadá ideální holčičí mejdan? No, hodně džinu a hudba z 90. Trest smrti ano nebo ne? Ano. Váš vzor? Moje mamka. Vaše nejhorší noční můra? Asi, že se neprobudím. A na co byste se zeptala vy mě? Když jste naposledy řekla někomu, že ho máte ráda. Loni.